Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. No a na třetí kolo turnaje Vajk an Zej. Tak možná je to asi naposledy, co to takhle říkám, protože mám obavy, že tady ten papír, kde to mám napsané, jak se to říká, tak ho ztratím, no a tím pádem to vyšumí z mé hlavy. Tak, pojďme na to. To třetí kolo bylo velice zajímavé, vůbec celý ten turnaj je skvělý, je velice napínavý, ty partie mají grády. Tak, vyhrál Firuja Alireza s Antonem Gichárem, bílýma figurama, no a vyhrál Harry s černýma figurama s Nilsem Grandelivusem. Na ty partie se za chvilku podíváme. Ale takový největší nešťastník tady k tohoto třetího kola byl určitě Fabi Caruana, který nádherným způsobem přehrál Jana Krištofa Dudu, ale pak prostě nevyhrál vyhranou koncovku, ačkoliv to nebylo tak úplně jednoduché. Za chvilinku se na to podíváme, na všechny ty tři ukázky. Co se týká ostatních partií, Magnus Carlsen měl bílé se svým krajanem Arianem Tarim a měl o něco lepší koncovku. Já jsem si skoro byl jistý, že to vyhraje, byla to taková typická koncovka Magnuse Carlsena, ale nepřetlačil svého soupeře. Arian to dobře bránil a skončil to zaslouženě remízou. Kdo ví, je docela možné, že Magnus si teďka po těch třech kolech řekne, že je nutno hrát jak tu první partii a docela hodně přitvrdí. Tak, další partie nám skončila remízou, je to partie Giri Donchenko. Tam se tolik toho nedělo, zdálo se mi, že Aniž měl trošku výhodu ze zahájení, ale Alexander Donchenko to celkem v pohodě neutralizoval, no a konečně má aspoň první půlku. Tak, partie Vojtášek Van Foret, tu jsem až tolik nesledoval, se vám přiznám, ale tam se mi zdálo, že to skončilo takovou celkem klidnou remízou. No a remízou skončila partie Essipenko s Maximem, to hráli, to byla zajímavá pozice, kde Maxim obětoval dámu a zdálo se mi, že ta obě dámy je taková, jak bych to řekl, taková možná až moc optimistická, ale ukázalo se, že kde pak, počítal to výborně, na Essipenko celkem rozumně opakoval tahy, takže ta partie taky skončila remízou. No a pojďme se teda teďka podívat na to, co se dělo v těch partiích, těch třech, jak jsem vám řekl. Poslední partie, která se hrála, byla partie, co hrál Ali Firo s Antonem Gichárem, Davidem, jak jsem vám říkal. Tady pro mě teďka v tento moment přišel tah, který je jak z jiné planety, mě by ten tah ani nenapadl, to se vám přiznám, a to je G4. To je něco, co prostě nechápu. To nevadí, že to nechápu, já nechápu spoustu věcí, já jsem s tím smířen, nemám s tím upřímně vůbec žádný problém, jsou to prostě šachy z jináčí planety a já se rád podívám, jak to Ali vlastně myslel. To G4 totiž je tah, vidíte sami, že on si jenom oslabuje tu pozici, ten bílý, ale ku podivu ty slabiny toho bílého se potom přetaví ve vítězství. Co tomu říct, je to nějaký zdravý risk? Určitě je to zdravý risk a je to prostě, jak bych to řekl, no, genius ten Ali Firo. No nic, přišlo, věž, H8, H5, kuně 8, ukazuje se, že ta slabina na H5 nebo na H4, jak byla, se pohla na H5 a teďka tady se najednou objevilo pole G6, jak když slunko ráno vychází, tak se tam taky najednou objevilo takové pěkné červené políčko. Tak, jezdec F4, střelec D8, věž H1, no a v této pozici udělal David velkou chybu, ale jako ten tah, věž, Gilson vypadá jako úplně normálně, jenže uvidíme hned proč. On měl nahrát něco jako střelec C7 s tím, že teďka nejde kuň H4. To se podívejte, to tady je velmi důležitý motiv, protože přijde F5 šach. To je jedno, kam tím králem v podstatě půjde. Vždycky mu prostě dobere toho koně, no a dobere toho pěšce. Právě proto ta věžka má stát na tom H8. Jo, má být tu, aby napadala toho pěšce. To je velice důležitá věc, protože teďka po věž G8 právě přišlo kuň H4 s vykřičníkem, no a zdá se to až neuvěřitelné, ale to slabé pole G6 tady je obrovský problém. Ono upřímně, tady třeba postřelec C7 kuň G6 se nezdá, jako že by to tak mělo vadit, ale vadí to. Skutečně to vadí hodně. Pojďme se podívat, proč. Teďka ještě Ali zahrál výborně se F4, teďka tu koncovku hrál opravdu fantasticky. Věž D6, teďka král H3, velice silný tah, když jsem to viděl, jsem si říkal, pojď tam leze tím králem, ale za chvilku uvidíme tu ideu, opravdu to hraje strašně silně.
A právě ta idea přichází teďka v tento moment. Zdá se na první pohled, že to opět vypadá silně remízově, ale je právě velice silné věž G1, přesunout ty věže na G sloupec. Na tlak proti slabině G7 rozhoduje. Proto právě i tady hrál ten tah král H3. Tak vidíte, to je šachy, to je jak někdy kouzlení, jo, že my vlastně vidíme tu pointu až za x tahů, nebo taky člověk by mohl říct, detektivka, že jo. Tak je zde D6, věž G2, jak Erkil Poirot vysvětluje, jak toho vraha chytil, tak tady vidíme, proč on zahrál to král H3, ale nám to tady pěkně ukázal, dal věžky na G sloupec, na tady. Samozřejmě teďka už hrozí tady oskok koně a braní na G7, proto on zahrál věž G8, má krásný úder kůň E7 a konec, šmitec, finito. On zahrál kůň G5, trošku zoufalství, no ale kdyby zahrál král bere E7, mimochodem teďka tady visí věž, jen tak pro zajímavost, kdyby zahrál král bere E7, vezme, dobere koně na H7 a pěšce víc, další tak přijde kůň G6 a ta pozice kolabuje tomu černému. Takže on zahrál jezdec G5, no ale tady v rychlosti to je prostě špatně. Šach, no a kůň F3, nádherný tah. Ty bílé figurky najednou v úvodovkách stojí fantasticky. Znovu šach, sebral si tady k pěšce. No a tady tento moment to ještě Ali zahrál přísně. Dál toho pěšce, protože po věž D7, vidíte, že ten jezdec nemůže ustoupit. Pro mat na F7. Krásná partie a pro mě, znovu opakuju, neuvěřitelné. Jo? Ten tah G4 opravdu mě by to nenapadlo, mě vůbec nenapadlo teďka zahrát G4. A nebo jinak, pokud mě to napadlo, tak by ta myšlenka tam zůstala v té hlavě opravdu velice, velice krátce. Tak, pojďme teďka na tu další partii, to je partie Nilos Grandelius, měl bílé figury s Harrym, pojďme se podívat na tu... Za ty černé tady přišla, nebo takhle, vidíte, já to otočím teďka za ty bílé, podíváme se na tu pozici teďka za Nilze. Toto je určitě kritická pozice, nebo zřejmě kritická pozice. Zajímavá, vidíte sami blokované pěšcové centrum, má se hrát na křídlech, no a jednoznačně vidíte sami, že plán bílého by měl být útok na krále. To tady je víc než jasné, proto tady měl bílý zahrát teďka něco jako G4 s myšlenkou G5, prostě rychle zaútočit na toho krále, někdy možná král H2, věž G1 a tak dále. Velmi rychle prostě provést útok na krále. No, ale tady zahrál teďka bílý střelec C1. Mimochodem já znovu zopakuju, je to partie Nils Grandelius, měl bílé, Harry měl černé, střelec C1. Vypadá velmi logicky, protože jakoby chce měnit toho silného střelce, ve skutečnosti to je v podstatě pohrávající chyba. Protože po střelec bere věž, bere věž, bere C1 s křištníkem. On to teda vzal koněm, kdyby to vzal věží, tak po kůň F5 je obrovský problém pro toho bílého s tím pěšcem D4, samozřejmě do budoucna i s pěšcem A2. On to teda vzal jezdcem, no a tady po kůň C4, kůň B3, co jiného, věž A8, se pozice vyjasnila, samozřejmě jak pro koho. Černý má jasný plán útoku proti pěšci A2. No a strategicky se podívejte, ta bílá pozice úplně katastrofální, ale úplně. Nemá prostě vůbec nic. Tady samozřejmě správně, bílý měl už dávno tady ostřelovat toho černého krále, teď už je pozdě. On teda tady vsadil na obranu, ale to už je pozdě. Věž A3 přišlo a dáma A7 naprosto logicky jde potom pěšci na A2, no a vidíte sami, že tady to kolabuje. On teda zahrál ještě věž C2, přišlo kuň B4, jezdec bere A2, věž D3. No a teďka Harry to zahrál výborně. Zahrál věž bere B3 s vykřičníkem, dal tady k vidli na dámu a na věž. A dáma A4, tedy samozřejmě, kdyby ty dámy vyměnil, tak ten B5 uteče, takže on ustoupil dámou, ale tady se vzdal, protože není obrany proti pochodu toho pěšce s dalším dáma A1. Moc hezký poziční výkon a vidíte sami, jak se může prostě ta partie velmi rychle zlomit v jeden jediný tah. Přitom tah, který není jako nějakou chybou, nic nestratil takhle, nestratil pěšce a tak dále, ale vidíte sami, to jsou ty těžké váhy šachové, jo, že taková chyba, samozřejmě normální partii, nějakých jako normálních hráčů v vozovkách by se ještě mohlo stát lecos, ale tady prostě po střelece jedna prostě adios bambinos. Tak, no a teďka pojďme na tu poslední partii, no to je partie Fabi Caruana, měl bílé, Jan Krištof Duda měl černé, vážení, tady někde v tento moment
to přišla strašná přestřelka, já ji nebudu komentovat, já ani nemám tak dobrý počítač a já když jsem se na to chvilku díval, to tam furt přeblikávalo, prostě to je z ruské vznikl bordel, prostě jo, dvě ze kuně, šest, jako co to je, aha, jasně, když to vezme, dá šach, dobré koně, OK, tak on zahrál dáma A5, dáma F3, no jasně, to je strašně logické, les do vazby, ne, já si dělám srandu, protože toto je, víte se, SF6, G5, jako tady toto analyzovat, to já raději nechám lepším hráčům, nebo nejlépe, kdyby to zanalyzoval přímo Fabi Caruana, nebo Jan Krištof Duda, jo, střelec bere C3, teď střelec bere H7, jo, jak blázni to hrají, ale jako, myslím, dobré v slova smyslu, G6, jo, střelec D4, to je taky jako jasný, tak, jo, tak, prostě vnikla nám nějaká taková pozice, po velmi brutální přestřelce, ale mimochodem hrá to Fabi fantasticky. Tak a tady v tento moment černý samozřejmě semral na A2, Fabi si tady dal šach, jako zopakoval si tahy a zahrál dáma A3, dáma bere, B bere. Já vám jenom řeknu, že podle stroje to je jasně vyhraná pozice pro bílého, ale není to tak úplně jednoduché, mimochodem ta partie skončila remízou, ale je pravda, že hráč Alan 2820 by měl takovou pozici vyhrávat, ačkoliv Fabi asi neměl už tolik času. Pojďme se podívat, jak to, nebo co se stalo, že to nevyhrál. Teď přišlo král E3, tady bylo nejlepší zahrát hned A4, okamžitě prostě útočit tady na to dámské křídlo. Ještě když se podíváme na tu pozici materiálně, černý má jezdce a dva pěšce, třeba tyto dva, to je jedno, proti věži. To je jako materiální rovnováha, ale tady ta věžka je strašně silná, ta pozice je dost otevřená. Na bílý měl hned zahrát A4 a měl se snažit rozbít to dámské křídlo s tím, že kdyby zahrál B bere A4, přijde krát C3 a už si jde prostě pro ty pěšce a teď nejde kuň bere F2 pro věž F1. Tam je vazba po F sloupci, že vidíte. No a kdyby tady teda po A4, samozřejmě on to chce teďka vzít, že jo, chce to napadnout věží z B1, odebrat toho pěšce, no a kdyby zahrál B4, tady právě vzniká takový kuriozní cucvank, teďka král D4, na F3, a teď se podívejte, on nemůže ničím tahat. Když bude tahat králem, přijde o pěšce G6. Když bude tahat koněm, přijde o pěšce D5. Když bude tahat jakýmkoliv tím pěšcem, tak časem o ty pěšce přijde. Takže tady by bílý celkem jednoduše, prosím, berte to slovo jednoduše, v úvodovkách vyhrál. No ale stalo se král E3, přišel šach a kůň E7. No a opět znovu mělo přijít A4, teďka hned a opět to vede k výhře. A teď je to takové trošku těžší, ale vyhrané to je. Tady se jenom pojďte podívat. Král C5, tu je možná třeba toto přehlídl, těžko říci, jo, to já teda teďka nevím. Protože vidíte sami, že ty pěšci padají. Prostě on mu vyzbírá to dámské křídlo a pak samozřejmě těma dvouma, proti těmto dvou by měl vyhrát. Kdyby potom A4 zahrál král E6, přijde věž B1, no a prostě ti pěšci popadají. Například, kdyby si to pokryl, dá šach, věž A1, věž A6. Vidíte, že ten šach byl dobrý, že mu vyhrál toho krále. A se bere na D6, časem bude viset na B5 i C4 a tak dále. Tak, takže věž E1 je určitě první omyl. A teď přišel druhý, ale takový, já tady píšu nejmenší omyl. Ta pozice je fakt strašně těžká. Na propočet, na to hodnocení. On teda zahrál A bere B5, tady bylo preciznější zahrát král C3. Normálně natvrdo úkaz králem na B2, no to vypadá trošku divně, ale ten bílý král tam prostě zavazí, protože ten jezdec to je jakovej malej super hřebec, kůň E7 a teďka králem na A3 a dostat zase toho černého tak trošku do cucvangu. Jo, vidíte sami a C3. Podle stroje by to měl vyhrát ten bílý, já se tady raději to tak jako ukončím, nebudu to analyzovat, ale jako vidíte sami, ono to není ještě sranda, ale je pravda, že ta věžka na tom G4 tu je velmi těžká, no, velmi silná, no je taková těžká, vypadá jak nějaký tygr, že jo, jak ten heavy tank.
No, OK. Takže on teda zahrál A bere B5, A bere B5, no a věž G1, no a toto už je poslední omyl, to už je poslední chyba. Znovu tady mělo přijít to král C3, něco podobného, co jsme viděli tu, jo, zase s tím králem prostě utíkat na B2, zahrát věž G1, věž G4, zahrát pak C3 a snažit se třeba toho krále přes A3 na B4 pak dostat. Já nevím, jestli toto je vyhrané. Přiznám se vám, díval jsem se na to nějakou dobu, ale samozřejmě nemám teďka čas to nějak více analyzovat. A myslím si, že taky není někdy na škodu nechat to jako pod tím závojem, tu tvář v budovkách, tu pozici a říct si, jako, že možná to je vyhrané, možná není, nevím. Rozhodně bílý by ale měl šance na výhru. Tady po věž G1 už ne. Tady zahrál teďka Jan Kryštof výborně král C6. On zahrál H4 20. Kdyby šel král C3 teďka, tak teď už je král C5. Jo? Ten král se velmi rychle dostal tady na výbornou pozici, no může zahrát D5, pak B4, možná i D4, nevím, prostě utíkat těma pěšcama a má protihru. Kdyby tady zahrál věž E1, potom král C6, přijde šach a opět to král C5 a opět ten král je tam potom velmi silný, podporuje prostě ty pěšce. Fabi teda zahrál H4, ale tady si myslím, že už věděl, že to nevyhraje, kuň F5, kuň bere, kuň F5 byl šach, kuň bere H4 a teďka velmi silně zahráli F3. Vidíte, že dává ty pěšce, ale ten jezdec tady opravdu dělá velké kousky. Jezdec jeho teďka hrozí vzít, takže C3 a jezdec E2. Velice silný. Tak to si myslím, že Jan Kryštof už z dálky viděl tady ten motiv. Přišlo věž bere G7, no a kuň F4. Jezdec zasluhuje opravdu medaily. On zahrál teďka král A5. Kdyby zahrál F3 nebo nějaký jiný tah, přijde prostě šach, má dobré na C3, no a vidíte, že černý samozřejmě nestojí hůř. Na ta pozice je objektivně rovná. Ti tři pěšci mají velkou sílu, samozřejmě bílý to neprohraje, ale ani nevyhraje. Takže tady se už ten bílý smířil s remízou, ta partie šla král A5, kuň E2, znovu napadl toho pěšce. Všimněte si, jak pěkně ho napadá, že ta věžka ho nemůže pokryt spole G3, protože by sebral tu věžku. Tak, takže on zahrál král B4, přišlo kuň F4 zpátky, no a tady ta partie skončila remízou. Co na to říci? Fabi Caruana v prvním kole docela zahodil velkou šanci, tady taky, a tady si myslím, že ho to bude mrzet daleko více, protože viděli jste sami po tom drastickém průběhu, ale fantastickém, fakt to hrál výborně, získal vyhranou pozici, relativně jasně vyhranou pozici si myslím pro tak silného hráče z LN 2823, ale nevyhrál to. No ale vidíte sami, že i ti nejlepší hráči na světě prostě taky jsou jenom lidi. No a když ta pozice je dost těžká, je tam spoustu možností a tak dále, tak se prostě můžou splést. V každém případě turnaj se nám krásně rozjel, já jsem hodně zvědavý, co dále, jsem zvědavý, jak to Fabi teďka střeba, protože přece jenom už takhle zahodit dvě partie si myslím zanechá něco na té psychice. Určitě, no a nejvíce jsem teda se vám přiznám zvědav na Magnuse Carlsena teďka. Nejvíce fandím jako Alimu, to jo, ale nejvíce jsem zvědav na Magnuse, protože Magnus teďka měl dvě koncovky, takové o něco lepší, jakoby, nebo prostě takové ty jeho. A nic moc, obě prostě jenom remízoval a ještě tak nějak prostě, že... No nevím, no to je jedno, prostě nevytvořil si tam nějaké větší šance, tak je docela možné, že teďka přijde MC 1000, jo, takový ten nějaký ten Terminátor, jo, nějaká prostě taková ta, jak bych to řekl, taková ta brutalita, co tam bude chodit obětovat figury a tam lámat prostě kosti soupeřům, samozřejmě myslím teďka ty šachové na té šachovnici. Myslím si, je to můj tip, že Magnus teďka docela změní styl, no a možná bude hrát v té první partii prostě velmi tvrdě na útok. A to všechno se samozřejmě dozvíme v tom čtvrtém kole. A já se s váma tímto loučím, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.